Oj. Dobrý den. Dobrý den, my se hlásíme s přemi, nebo já se hlásím s dalším výkladem karet. Tentokrát to bude výklad takový outdoorový. Já možná teď během nadcházejících měsíců a budu čím dál tím více si s kartami pohybovat venku a budu dělat výklady venku. A tentokrát je to v Dobříši, na zámku v Dobříši jsme teď. A zase pro vás mám nachystaný výklad karet. Mám v ruce motivační kartičky, mandalové. A poprosím vás, abyste se klidu zamysleli, vybrali si číslo od jedničky do šestky a případně můžete si hodit kostkou nebo si napsat ta čísla na papírek a potom si vybrat. Nechám to úplně na vás. A mám pro vás tady takové poselství, nějakou motivaci, nějakou mantru, kterou byste si možná aktuálně mohli opakovat. A jednak mimochodem ještě k tomu zámku v Dobříši, já si možná potom na konci tady toho výkladu nachystám nějaké povídání o jeho historii. Když byste se chtěli sem někdo podívat, doporučuji, je nádherný, ale aktuálně je dočasně zavřená ta francouzská zahrada a oranžerie. Nicméně je volně přístupný anglický park rozsáhlý. Takže když tu budete někde v okolí, určitě to stojí za to se podívat tady na ten zámek, je nádherný. Já vám tam dám možná ještě nějaké fotky, jak vypadá zvenku. Tak a teď už půjdeme na to. Pro ty z vás, kteří si vybrali jedničku, tak mám pro vás tady tuhle mandalu. A na té mandale je napsáno, i když si to někdy plně neuvědomujeme, vyplňujeme důležitá místa v životech druhých. Buď na své cestě laskavý a měj otevřené oči. I jeden úsměv může změnit celý život. Tak to byla ta jednička. Tak, teď půjdeme na dvojku. A co mám tady pro ty z vás, kteří jste si vybrali dvojku? Tak, a je to tady tahle modrofialová mandala. A na ní vzkaz pro vás. Uvěř sobě, že víš více, než si myslíš, že víš. Uvěř svým schopnostem, svým silným stránkám, svým hodnotám a svoji intuici. Dokážeš toho mnohem více, než si umíš přiznat. Tak, to byla motivace pro ty z vás, kteří si vybrali dvojku. A teďka půjdeme na trojku. Tak, tady tuhle mandalku růžovo-modro-fialovou a na ní vzkaz. Ti nejdůležitější a nejlepší přátelé jsou jako hvězdy. Ne vždy je máš na očích, ale přesto víš, že tam někde jsou. A když je tma kolem největší, ozáří tvoji cestu jasným světlem a ukáží ti správný směr. Tak možná bude důležitý nějaký přítel pro vás teď. Půjdeme na čtyřku. A pro ty z vás, kteří jste si vybrali čtyřku, a tady mám takovouhle mandalku a spolu s ní vzkaz. Vše, co ti vadí, tě učí trpělivosti. Každý, kdo tě opustí, tě učí postavit se na vlastní nohy. Vše, co tě mrzí a bolí, tě učí soucitu a odpuštění. Vše, co tě ovládá, tě učí vzít si svoji sílu zpět. Vše, co nenávidíš, tě učí bezpodmínečné lásce. Čehokoliv se bojíš, existuje proto, aby tě to naučilo překonat svůj strach. Vše, co nemůžeš mít, tě učí opouštět a nechat věci být. Tak. To je pro spoustu z nás aktuální téma. Teď půjdeme na pětku, na ten předposlední vzkaz pro vás. A mám pro vás tady tuhle mandalku se vzkazem. Najdi klid, abys přijal věci, které nemůžeš změnit. Najdi odvahu změnit to, co změnit lze. A měj dostatek moudrosti, abys správně rozeznal jedno od druhého. A teď ještě ta poslední, šestá, a vybereme si tuhle, takovou malě zelenou.
a na ní je vzkaz. Vykročit do neznáma je mnohem lepší, než zůstávat tam, kde nic není. Je jedno, jak rychle postupuješ kupředu. I když půjdeš pomalu, pořád budeš před těmi, kdo jenom sedí v koutě. Tak, na konci tady tohohle výkladu bych vám ještě chtěla moc poděkovat za lajky, poděkovat za podporu, poděkovat za to, že si dáváte odběr mého kanálu. A možná tady vyjádřím takové přání, anebo spíše slib, a že se pokusím více s vámi komunikovat, více odpovídat na ty vaše komentáře, protože to zasloužíte. A tak se nad tím tak trošku zamyslím. Tak, popřeju vám nádherný den a popřeju vám, aby se vám vyplnilo všechno to, po čem toužíte, všechno to, co si přejete. A já si zase ozvu, a určitě se ozvu zase z nějakého outdooru. My teďka jsme se vydali na takový průzkum, na takové touhání. Tak, mějte si moc hezky. Já vám tady ještě dám samozřejmě odkaz na ta jednotlivá čísla, a abyste si mohli poslechnout ten zkaz vložně jen pro vás. A možná vám tady dám nějaké povídání o té Dobříši, je to zajímavé město, které založil už údajně Václav I. Možná tady byla ještě nějaká hradiště mnohem dříve, ještě před tou Václavovou dobou. A určitě jsou tady nějaká hradiště z doby halštatské. A pravděpodobně to bylo veliké slovanské nebo ještě keltské hradiště. A protože tudy vedla zlatá stezka, tak to bylo jenom takové krátce k té historii. Mějte se moc hezky a zase někdy příště. Ahoj. Tak já jsem vám slíbila něco málo o historii Dobříše nebo Dobříšska. Tady tohle malebné městečko určitě stojí za to navštívit, protože z něj dýchá historie, stejně tak jako z mnoha dalších u nás v republice nebo v Evropě. A osady tady byly už za doby bronzové nebo dokonce halštatské a je to dokázané historickými archeologickými nálezy a průzkumy. A tady tyhle osady, bývala to slovanská nebo možná už keltská hradiště a tato hradiště měla za úkol chránit obchodníky, kteří tudy putovali po zlaté stezce. A Dobříš jako osada a ten název vznikl podle legendy od jistého Dobřicha, který tuto osadu založil a Dobřich to měl být jeden z druhů praotce Čecha. Ale to je legenda, samozřejmě. A první písemná zmínka o Dobříši je z roku 1252 a pochází z doby krále Václava I., který Dobříš uváděl jako královský lovecký dvorec právě na téhle zlaté stezce. A jezdil sem lovit třeba Karel IV. Nebo Jan Lucemburský. A během husitských válek a se na Dobříši třeba setkala vojska Jana Žižky z Pražany a společně táhli teda porazit vojsko krále Zikmunda. A v období po husitských válkách, kdy samozřejmě spousta vesnic a hradišť byla vypálena a zpustošena, tak po tomto období husitských válek se tady tohle dobříšské panství přesouvalo z rukou například Kolovratů, a vystřídali se tady Švamberkové a Lobkovicové a zámek, který my známe, tak ten byl vystavěný až někdy v 17. století, možná, že později. A tak v roce 1745 začaly stavební práce na tady tomhle zámku. Ta francouzská zahrada tak trošku připomíná Šembrun, hodně se jim inspirovalo. A tenhle zámek je aktuálně ve vlastnictví Colorado Mansfeldů. U toho zámku je nejenom francouzská zahrada oranžerie, ale je tam i rozsáhlý anglický park. A určitě stojí za to se sem podívat. Aktuálně ale je ta francouzská zahrada zavřená, rekonstruuje se tam něco a dovnitř se taky zatím nedostanete do zámku. Takže jestli vás tady tohle video a ty obrázky zaujaly, sledujte stránky zámku a třeba brzy se to zase všechno zpřístupní. Mějte se moc hezky a ahoj.